jsem nově otevřen RP server, potřebujeme hodně IZS a civilisty. Kód máte tady, ten join by kód, tady máte nějaký odkaz a pod tím je to U525 tak, já jsem tady se bugal. Se to nebugu. No, jsme tady jenom 2. Takže se napojte, prosím, kolega vám ještě něco o tom řekne. A teď. Je to mega dobrý server, všichni se napojte. Dobře, takže my se s váma tady loučíme s kolegou. Když máte Discord, tak mi napište do komentářů, nějak si domluvíme, jo? Tak a my máme vyjet všem jednotkám, jeďte mi k farm shopu na to pole, jo? Poprosím o všechny jednotky. Počkej, sekundu. Takže čaute, připojte se v Discord, když tak napište do komentáře, já vám to pošlu, takže čau.